Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 8. července 2020 a my začneme naše putování po různých serverech, tentokrát na Nové republice. Článkem ze včerejška, nebo je to sada článků, která má komplexní název Svět ruskýma očima a je to Svět ruskýma očima 566. Já vám přeji příjemný poslech a jako první Svět ruskýma očima uvádí článek Valentina Katasonova Eschatologie Karla Čapka. Mezi desítky nejvýznamnějších literátů 20. století musí rozhodně patřit Karel Čapek. Není zde snižováno nadání Jaroslava Haška anebo Julia Fučíka, ale je možno připustit, že právě Karel Čapek je nejvýznamnější osobností české literatury. V tomto roce uplynulo 130 let od jeho narození. Čapkova kniha Válka smloky je nazývána parodií, je charakterizovaná jako fantazie a antiutopie. Autor článku ji nazývá eschatologickou. První publikování Války smloky bylo 2,5 roku před okupací Čech a Moravy a 3 roky před začátkem druhé světové války. Čapek byl důsledný antifašista a ti, kteří v románu viděli náznak stupňujícího se kataklizmatu spojeného s upevňováním fašismu a Třetí říše, se nemýlili. Román začíná dobrodružně v duchu Ostrova pokladů nebo Dětí kapitána Granta. Kapitán Van Toch se zabývá lovem perel a nachází způsob ke zvýšení efektivity podnikání. Využívá velké mořské plazy mloky k získávání perel z mořského dna. Ti mu nosí perly výměnou za nože a harpuny. Těžba perel prudce roste, nabídka převyšuje poptávku a ceny perel na světovém trhu klesají. Van Toch přichází na to, že mloci mohou pracovat i v jiném oboru, než je získávání perel. Spolu s bohatým průmyslníkem G.H. Bondym vytvoří mezinárodní společnost obchodu s mloky. Gigantický syndikát mlok mobilizuje ohromné finanční zdroje. Mloci se silně množí a usazují se na ostrovech Indického oceánu a Pacifiku. Naučí se pracovat s nástroji. Vzniká světový trh mloků, stínový trh těchto existencí, který syndikát Bondy nekontroluje. Prodávající i kupci se pachtí na zvýšení kvalifikace mořských plazů, no tak mlok je spíš obojživelník, myslím, a rozvíjejí u nich schopnost myslet. Rychlým množením dojde k situaci, že je jich víc než lidí, dosahují lidského intelektu, pracují. Lidé se jich začínají bát. Původní euforie z využívání bezplatné pracovní síly mloků ve světovém hospodářství se mění ve strach. Za prvé mloci nahrazují pracovní sílu lidí a stoupá nezaměstnanost. Přibývají protesty pracujících. Za druhé začínají být přezíraví a nezávislí. Chtějí mít stejná práva jako lidé. Nechtějí být vykořisťováni. Cítí se být svobodnými pracovníky, s lidmi chtějí rovnoprávně spolupracovat. Za třetí si část mloků začíná činit nárok na životní prostor lidí. Jsou obyvateli moří a nepotřebují souš. Zvažují možnost zatopit celé kontinenty, aby měli kde žít. Vznikají mezi nimi v uvozovkách imperialistické nálady. Mloci se lidem postupně vymykají a dochází k ozbrojeným konfliktům. Když vidí nesrovnalosti mezi jednotlivými skupinami lidí, vyjednávají s některými státy dodávky zbraní pro sebe a potom je i sami vyrábějí. Lidstvo sleduje, jak získávají stále více práv. Rozbíhá se hnutí za systematické školní vzdělávání rozmnožených mloků –
diskutuje se o tom, jaké má vzdělávání být, jakým jazykem mají hovořit a tak dále. Zřizuje se Mezinárodní liga ochrany mloků s cílem budovat vztahy mezi lidstvem a mloky na základě zdvořilosti a humanity. Nakonec se mloci celého světa spojí a vyhlásí svoji svrchovanost. Do čela je postaven vrchní mlok. Čapek v groteskní formě poukazuje na nekonečná setkání všelijakých mezinárodních organizací hodnotících problém. Je to jasná narážka na neplodnost tehdejší Ligy národů, která nebyla schopná vyřešit ani jednu otázku. Na konci knihy se zřetelně ukazuje, lidstvo vypustilo džina z lahve. Džin ve formě obrovské armády mloků je připraven lidstvo zničit. Román končí řečnickou otázkou. Co bude potom? Autor si sám odpovídá. Dál už to nevím. Dal si za úkol přimět čtenáře k přemýšlení, pomoci lidem odsunout se z okraje propasti. Většina těch, kteří Čapka studují, se domnívá, že jeho román je varováním před hrozbou, kterou nese Hnědý mor Třetí říše. Nejvyšší mlok je Hitler. Čapek pochopil, že lidstvo nedokáže hrozbě odolat a napsal. Vyvstává otázka. Je člověk schopen být šťastný a byl toho někdy schopný? Člověk určitě, jako každá živá bytost, ale lidstvo nikdy. Veškeré neštěstí člověka spočívá v tom, že mu bylo předem určeno stát se lidstvem, nebo v tom, že se stal lidstvem příliš pozdě, když se nenávratně diferencoval na národy, rasy, víry, vrstvy a třídy, na bohaté a chudé, kulturní a nekulturní, na otrokáře a otroky. Sežeňte do jednoho stáda koně, vlky, ovce a kočky, lišky, medvědy a kozy, zamkněte je do jedné ohrady, donuťte je žít v této nepřirozené skupině, kterou nazvete společnost, donuťte je plnit společně společná pravidla života a bude to nešťastné, nespokojené, rozdělené stádo, v němž se ani jedna boží tvář nebude cítit na správném místě. Tak uvidíte přesný obraz ohromného a beznadějně různorodého stáda nazývaného lidstvem. Román je psán jako podobenství a v každé době může být vyložen jinak. Čapkovi mloci to jsou roboti. Roboti prý mohou v mnohém nahradit člověka – práci fyzické i duševní. Například dnes nahradila některá čínská média živé novináře stroji. Zatím pro jednoduché materiály. Jednou však budou psát seriózní analytické články a romány. Už se na tom pracuje. Jakákoliv umělá inteligence je pokročilým robotem. Je to rozdíl od obráběcího stroje a softwarového řízení. Čapek předvídal, že se objeví stroje, které mohou nejprve vytěsnit člověka a potom jej začít ničit. Pojem robot nevymyslel ani pracovník IT, ani inženýr, ale spisovatel, a to před stoletím, a použil jej v divadelní hře RUR z roku 1920. Nejsou to zde stroje, ale lidé, vykonávající zvláštní druh prací. Robota je jak práce, tak otročina, nevolnická práce i těžká práce. V rozvoji digitalizace se člověk může sám stát robotem. To nejhorší, co nás může čekat, je vytěsnění homo sapiens stupňující se armádou biorobotů, mloků 21. století. Byl by to konec historie lidstva. Na konci románu Čapek ironicky usuzuje.
Co dělat? Svět musí zřejmě zahynout, ale přinejmenším se to stane na základě obecně přijatých hospodářských a politických důvodů. Aspoň se to provede za pomoci vědy, techniky a veřejného mínění s vynaložením veškerého lidského důmyslu. Žádná kosmická katastrofa, jen státní, mocenské, hospodářské a jiné důvody. Tato slova byla vyřčena před 84 lety, ale nezastarala. Historie učí, že neučí nic. A to jsou poslední slova Valentina Kasatonova, který se zamyslel nad díly Karla Čapka. A v této souvislosti je jistě na místě se sklonit a vyseknout našemu velkému spisovateli poklonu, protože to byl génius, vizionář skutečně světového formátu. Ale už by bylo na čase konečně překonat tyto dětské nemoci lidstva a začít spolupracovat a vůbec se rozvíjet směrem k lidskosti, k morálce, ke spolupráci a tak dále, jak o tom často hovoříme, abychom jednou mohli říct ano. Karel Čapek byl veliký spisovatel a vizionář a jeho vize se naplňovaly, ale dnes už nenaplňují a můžeme tedy jeho díla číst s nadhledem, možná trochou nostalgie a hlavně s velikou úlevou, že jsme se konečně jako lidstvo posunuli. Myslím si, že v současné době, ačkoliv je to doba těžká a těžká ještě bude, ale lidstvo k tomu už má nakročeno, ačkoliv na první pohled to tak vůbec nevypadá, ale globální řízení nad lidstvem, skutečně o tom jsem přesvědčená, ztrácí řízení a to je ta chvíle, kdy konečně snad se budeme moci nadechnout a budeme se moci vydat cestou lidskosti. Nic jiného nám konec konců nezbyde, protože v opačném případě zahyneme jako lidstvo v okovech davoelitarismu. Další článek ze Světa ruskýma očima má titulek Praskla břidličná bublina, v USA výrobci ropy hromadně bankrotují, článek napsala Jelena Tregubová. Americká ropná společnost Chesapeake Energy se nedokázala vyrovnat s poklesem cen surovin a s ohledem na znění kapitoly 11 amerického zákona o bankrotu požádala o zahájení řízení. Podle stránek společnosti má dluh téměř 7 miliard dolarů. Část akcionářů a věřitelů souhlasila s poskytnutím půjčky 925 milionů amerických dolarů a společnosti přislíbily poskytnout 600 milionů USD na emisi dluhových závazků. V prvním čtvrtletí má Chesapeake Energy ztrátu 8,3 miliardy USD a likviditu jen 82 milionů dolarů. Není to jediná americká ropná společnost, která nepřežila pád cen surovin. Podtitulek Břidlicový konec. V březnu se země OPEC Plus nedokázaly dohodnout na snížení cen ropy. K tomu se přidala opatření karantény. Poptávka po surovinách opadla, byla omezena práce podniků a benzín se kupoval oproti dřívějšku málo. Již v dubnu bankrotovala velká společnost produkující břidlicovou ropu Whiting Petroleum. Dne 20. dubna zlevnila americká ropa WTI o 300% na minus 45 dolarů. Tak to asi nebude 300%, to je asi chyba, ale to nevadí, jedeme dál. Tak silný propad a ještě ke všemu referenční značky byl první. Poptávka po surovinách silně klesla, ale nabídka byla vysoká. Rovněž sklady byly zcela naplněné. Do zásoby ropu nešlo kupovat.
kvůli snížení cen za ropu muselo 12 ropných a plynárenských společností využít kapitolu 11 zákona o bankrotu. 12 ropných a plynárenských společností muselo využít kapitolu 11 zákona o bankrotu. Nyní v USA klesá počet horizontálních vrtných souprav rychleji než kdykoliv dříve. V březnu bylo v zemi 624 vrtných věží a v květnu už jen 270. V posledních 15 týdnech se počet vrtných souprav neustále snižuje. Do 26. června klesl jejich počet na 188. Nezávislý průmyslový znalec Leonid Chazanov uvedl: nechtěl bych snižovat možnosti nových bankrotů mezi americkými společnostmi těžícími břidlicovou ropu. Zvýšení světových cen černého zlata jim sotva pomůže. Tento v uvozovkách paradox je zapříčiněn jak nadbytkem ropy na světových trzích, tak i velkým dluhem amerických výrobců, který nemůže nezhoršit jejich finanční situaci. Banky jim nechtějí dávat nové úvěry, proto jsou možnosti pro restrukturalizace dluhů silně omezené. Do konce tohoto roku může ropný průmysl USA přijít řádově o stovky výrobců ropy z břidlic, takzvaných břidličníků. Další nezávislý expert v oboru paliv a energetiky Sergej Alichaškin uvádí: hlavními problémy břidličníků je obecné zpomalení těžby a rychlé vytěžení vrtů, což vyžaduje neustálý příliv investic do průzkumu a dovrtání nových vrtů. Do krize byla zadluženost břidlicových zpracovatelů přes 200 miliard dolarů. Rentabilita závisí také na stáří a parametrech jednotlivých vrtů. Může vycházet 45 amerických dolarů za barel, ale také 60 dolarů za barel. Nynější výše cen ropy je pro břidličníky devastující. Není pravděpodobné, že by se těžba břidlicové ropy v USA po obnovení cen ropy na dřívější úroveň vrátila do dřívějších objemů. Existuje strach, který se ještě od jarního pádu cen nestratil. Postihuje prakticky veškeré americké podnikání, průmyslové i bankovní, i když giganti ExxonMobil a Chevron mají velký zájem, záruka u rozsáhlých investic není. Vládní agentura Energy Information Administration USA předpokládá, že se těžba ropy letos sníží o 1,11% na 11,56 milionů barelů za den. V roce 2021 bude pokles výroby surovin pokračovat. Američtí výrobci budou průměrně denně těžit 10,84 milionů barelů. Tak vážení přátelé, nám nezbývá, než konstatovat, že Valery Pjakin se v tomto opět nemýlil. On říkal, že je to jeden z cílů celé té ropné operace zničit nebo alespoň omezit těžbu břidlicové ropy, a to z toho důvodu, že to je jeden z hlavních příjmů amerických státních elit, to znamená Clintonoidů a jim podobných existencí. A vůči těm, jak víme, je veden nyní ostrý boj a jedním ze způsobů nebo z možností, jak je odstavit od moci, je zastavit jim jejich penězovody. A další krátký článek je věnován Hongkongu. Čína si vzala Hongkong. Co dále? Článek napsala Světlana Taskajeva. Letos 3. června vstoupil v Číně v platnost zákon o národní bezpečnosti speciální administrativní oblasti Hongkong, pomlčka Sangang SARS zkráceně. Dokument má pomoci zabránit ohrožení národní bezpečnosti Číny v regionu SARS.
to znamená snahám o nabádání k omezování moci Pekingu, teroristickým aktivitám a zasahování zahraničních agentů v Hongkongu. Podle nového zákona mohou být takové činy trestány přísnými tresty až do doživotního vězení. K dodržování zákona budou v oblasti sestaveny speciální orgány státní bezpečnosti. Dokument ostře zkritizovaly USA, Británie, Kanada, Austrálie a země Evropské unie. Vyznamenal se ministr zahraničí USA Pompeo, který Čínu přirovnal k nacistickému Německu, a asistent amerického prezidenta pro národní bezpečnost O'Brien obvinil Peking z okupace Hongkongu. Čínská svrchovanost nad Hongkongem je zakotvena v podmínkách dohody o pronájmu části poloostrova Yulong a mnoha ostrovů, z nichž největší jsou Hongkong, Lantau a Lama. Dohoda byla uzavřena britskou korunou z říší Qing v roce 1898. Mluvit o nějakém záboru Čínou na jejím vlastním území je podivné. Nájemní smlouva byla uzavřena po ponižující porážce Číny ve dvou opiových válkách, které tuto zemi proměnily na polofeudální a polokoloniální stát. Sinhajská revoluce v roce 1911 byla výsledkem lidového hnutí za osvobození od koloniálního jha Británie a částečně i Francie. Nová britská území se stala bezcelní zónou, v níž prudce narostl obchodní obrat a zakotvily zde mezinárodní finanční instituce. Za 99 let britského panství nad přístavem byla velkým otřesem pro život kolonie japonská okupace končící v roce 1945. Po kulturní revoluci v roce 1949 byl Hongkong jediným kanálem pro kontakty mladé ČLR se zeměmi západu. Zásluhou růstu průmyslové výroby a svého zvláštního postavení se Hongkong stal v 70. letech jedním z největších finančně-ekonomických center východní Asie. Ještě několik desetiletí trvalo, než skončil pronájem. Přitom se podmínky smlouvy nikdy nespochybňovaly. Británie měla starost o obyvatele kolonie a zároveň o své finanční zájmy a po předání svrchovanosti jednala s čínskými úřady o budoucnosti nynější SARS. Nakonec přijali společnou čínsko-britskou deklaraci z roku 1984, podle které bylo území Hongkongu úplně předáno v roce 1997 Čínské lidové republice. Doložkou bylo stanoveno vytvoření zvláštního administrativního regionu s vysokým stupněm autonomie s místní legislativou po dobu nejméně 50 let od předání. V té době dávala liberálně naladěná část obyvatel přednost emigraci. Na její veřejné mínění zapůsobily události na náměstí Nebeského klidu v roce 1989. Americký kongres v roce 1992 ustanovil, že Hongkong bude Washingtonem po přechodu pod jurisdikci Číny ve všech hospodářských záležitostech považován za nezávislý subjekt. Pod svrchovanost Číny přešel Hongkong 1. července 1997. Je přímo podřízen čínské vládě. Autonomie znamená široká práva ve všech sférách, nezávislé orgány vlády, vyjma vojenské a zahraniční politiky. Čína také zaručila neměnnost hongkongského sociálního a hospodářského systému po dobu 50 let i se zachováním hongkongského dolaru, statusu volné ekonomické zóny a všech mezinárodních dohod uzavřených v době britské koloniální vlády.
Přechod Hongkongu do Číny je převratem v životě obyvatel. Lidé organizovali protestní hnutí, měli totiž v koloniální době postavení zvláštní hospodářské zóny. Protesty začaly být masové a staly se charakteristickým znakem Xinjiangu neboli toho SARSu. Čínský zákon o extradici osob podezřelých ze zločinů do Pekingu vyvolal po roce 2019 pogromy, hromadné vandalství, molotovovy koktejly a další znaky barevných revolucí. Také víme, kdo za nimi stál, samozřejmě americké státní elity. A v pozadí toho je vždycky pochopitelně i Velká Británie. Podle čínských expertů se mítinků účastnili tisíce osob. Akce koordinovaly zpravodajské služby Západu. Kampaň v amerických a evropských médiích podporovala protestující. Protesty v hongkongské aglomeraci paralyzovaly dopravní infrastrukturu a poškozovaly ekonomiku oblasti. Dne 30. června 2020 byl přijat zákon o národní bezpečnosti Hongkongu. Podle Západu porušuje čínsko-britskou deklaraci o autonomii Hongkongu, jenomže je přímým následkem zásahů Západu do vnitřních záležitostí Číny. Agresivní politická a diplomatická opatření Západu rozvázala Pekingu ruce. Nyní bude revidován právní status autonomie. Britský premiér slíbil občanství Británie milionům obyvatel města a tím přilil oleje do ohně. Avšak hromadná emigrace obyvatel Hongkongu do Británie není pravděpodobná a jejich život na území Číny v roli cizích podaných bude spojen s výraznými omezeními. Protesty obyvatel Hongkongu se v příštím roce jistě sníží. Vůdci opozice již zlikvidovali účty na sociálních sítích i výzvy k protestům. Někteří se veřejně distancovali od účasti v protestních hnutích. Integrace SARS do politického systému Číny je s velkou pravděpodobností jistá, ale určité prvky systému z doby britského panství se zachovají po dlouhé roky. A na Nové republice ještě zůstaneme, přečteme si článek, který tam vyšel dnes, původně vyšel na e-republika. Článek napsal James Boward pod titulkem Stíhání Hašima Tačiho odhaluje Clintonova válečná zvěrstva. Kosovský prezident Hašim Tači byl obviněn z 10 válečných zločinů a zločinů proti lidskosti Mezinárodním tribunálem, který sídlí v nizozemském Hágu. Tači a 9 dalších mužů bylo obviněno z válečných zločinů, včetně vražd, nuceného mizení osob, perzekuce a mučení. Tači a ostatní obvinění byli obviněni z toho, že jsou trestně odpovědní za nejméně 100 vražd a obvinění zahrnuje stovky známých obětí kosovských Albánců, Srbů, Rómů a dalších etnik, včetně politických oponentů. Přinášíme překlad článku z webových stránek Counterpunch. A protože od některých událostí, jež jsou v něm zmiňovány, už uplynulo 21 let, přidáváme na počátku některé důležité odkazy pro osvěžení paměti čtenářů. Tady jsou ty články, jich tu 2, 4, 6, asi 12, takže se na to můžete když tak podívat a my už jdeme na tento článek. Clintonův oblíbený bojovník za svobodu byl obviněn z masových vražd, mučení, únosů a dalších zločinů proti lidskosti.
Clintonova vláda v roce 1999 zahájila 78-denní bombardovací kampaň, která zabila téměř 1,5 tisíce civilistů v Srbsku a Kosovu. Americká média to hrdě prezentovala jako křížovou výpravu proti etnickým čistkám. Tato vláda, stejně jako většina krycích manévrů zahraniční politiky USA, byla podvodem od samého počátku. Kosovský prezident Hašim Tači byl obviněn z 10 válečných zločinů a zločinů proti lidskosti Mezinárodním tribunálem, který sídlí v nizozemském Hágu. Tači a 9 dalších mužů bylo obviněno z válečných zločinů, včetně vražd, nuceného mizení osob, perzekuce a mučení. Tači a spol. Jsou trestně stíháni za nejméně 100 vražd a obvinění Mezinárodního soudu zahrnuje stovky známých obětí kosovských Albánců, Srbů, Rómů a dalších etnik, včetně politických oponentů. Americká média k celé věci přistoupila se směsí směšné manipulace a nekompetence. New York Times na obvinění Tačiho reagovali tweetem, v němž oznámili, že srbský lídr byl obviněn z válečných zločinů. Naleštěná kariéra Tačiho ukazuje, že boj proti terorismu je jen falešnou vlajkou pro tvůrce washingtonské politiky. Tači předtím, než se stal kosovským prezidentem, byl šéfem kosovské osvobozenecké armády UCK, jejímž cílem bylo vyhnat Srby z Kosova. Clintonova vláda v roce 1999 uznala UCK jako bojovníky za svobodu navzdory jejich strašlivé minulosti a poskytla jim masivní pomoc. Přitom rok předtím americké ministerstvo zahraničí odsoudilo teroristické akce tzv. Kosovské osvobozenecké armády. UCK se intenzivně zapojila do obchodu s drogami a měla úzké vazby na Usámu bin Ládina. Ozbrojování UCK a bombardování Srbska přitom pomohlo Clintonovi, aby se pasoval do role křižáka bojujícího proti nespravedlnosti a současně odvracel pozornost veřejnosti od procesu požadujícího jeho impeachment. Clintonovi radilo mnoho nestydatých členů kongresu dychtivých posvětit zabíjení pod ochranou Spojených států. Kalifornský demokratický senátor Joe Lieberman pronášel patetické projevy o tom, že Spojené státy a UCK vyznávají stejné hodnoty a principy. A zatímco Clintonova vláda veřejně přirovnávala srbského lídra Slobodana Miloševiče k Hitlerovi, měl každý v uvozovkách slušný člověk jásat nad bombardováním. V závorce Alexander Cockburn byl jedním z mála žurnalistů, kteří v té době odsoudili tuto nespravedlivou válku. Jeho komentář z roku 1999 v Los Angeles Times nastavil zlatý standard odporu proti Clintonovým žvástům o Srbsku. Je tady dokonce odkaz na ten komentář, takže si to můžete přečíst, vážení přátelé, kdo máte zájem. Jak Srbové, tak etničtí Albánci se v hořkém sporu o Kosovo dopouštěli krutostí. Clintonova vláda však v zájmu posvěcení svého bombardování mávla kouzelnou hůlkou a nechala zvěrstva UCK zmizet. Britský profesor Philip Hammond k tomu poznamenal, že 78-denní bombardování nebylo pouze čistě vojenskou operací. NATO také zničilo tzv. Cíle dvojího určení, jako jsou továrny, městské mosty a dokonce i hlavní budovu státní televize v centru Bělehradu ve snaze terorizovat zemi, aby se vzdala.
NATO opakovaně schazovalo kazetové bomby na tržiště, nemocnice a další civilní oblasti. Kazetové bomby jsou protipěchotní zbraně sloužící k rozptýlení nepřátelských vojenských formací. NATO shodilo na Srbsko a Kosovo více než 1300 kazetových kontejnerů, z nichž každý obsahoval 208 oddělených bomb, jež se na zem snášely na padácích. Experti na bomby odhadli, že v terénu bylo rozptýleno více než 10 000 nevybuchlých bomb, které ještě dlouho po vyhlášení příměří zabíjely a mrzačily děti. Washington Post v posledních dnech bombardovací kampaně informoval, že někteří prezidentovi poradci a přátelé popisují Kosovo v Churchillově duchu jako Clintonovu nejlepší hodinu. Podle jednoho z Clintonových přátel to, čemu Clinton věří, byly jednoznačně morální motivy pro intervenci NATO a představovalo to šanci utišit výčitky skryté v jeho vlastním svědomí. Tento přítel také řekl, že Clinton často lamentoval nad tím, že generace před ním byly schopné sloužit ve válce s čistě ušlechtilými úmysly, že on se cítí téměř podváděn a že když na to přišel, neměl už šanci být součástí morální věci. Podle Clintonových standardů bylo masakrování Srbů spíše blíž k vládní otročině než k morální věci. Clinton krátce po ukončení bombardovací kampaně roku 1999 objasnil to, co jeho poradci označovali za Clintonovu doktrínu. Ať už uvnitř či za hranicemi země, pokud má světové společenství takovou moc, měli bychom zastavit genocidu a etnické čistky. Ve skutečnosti však Clintonovou doktrínou bylo, že prezidenti mají právo zahájit bombardování cizích zemí, jež může být založeno na jakékoliv nestydaté lži, kterou přežvíkají americká média. Poučením z bombardování Srbska ve skutečnosti je, že američtí politici potřebují pouze veřejně odrecitovat slovo genocida, aby dostali povolení zabíjet. Poté, co skončilo bombardování, Clinton ujistil srbský lid, že Spojené státy a NATO souhlasili s tím, že budou udržovatelé míru pouze s vědomím, že budou chránit Srby stejně jako etnické Albánce a že odejdou poté, co se rozhostí mír. Američané a NATO v následujících měsících a letech však pouze přihlíželi, když UCK prováděla etnické čistky, masakrovala srbské civilisty, vyhazovala do vzduchu srbské kostely a utlačovala všechny nemuslimy. Téměř čtvrt milionu Srbů, Cikánů, Židů a dalších minorit uprchlo z Kosova poté, co Bill Clinton slíbil, že je ochrání. Do roku 2003 uprchlo z Kosova téměř 70% Srbů, kteří tam do té doby žili, a Kosovo se stalo z 95% etnicky albánské. Tači však zůstal užitečný pro tvůrce politiky USA, ačkoliv byl po převzetí moci v Kosovu všeobecně odsuzován za útlak a korupci, viceprezident Joe Biden ho v roce 2010 označil za kosovského George Washingtona. O několik měsíců později Rada Evropy obvinila Tačiho a UCK z obchodu s lidskými orgány. Deník Guardian poznamenal, že tato zpráva tvrdila, že nejbližší okruh spolupracovníků Tačiho po válce převezl zajatce přes hranice do Albánie, kde bylo údajně několik Srbů zavražděno, byly jim odebrány ledviny a ty byly poté prodány na černém trhu. Zpráva uvedla, že když byli transplantační chirurgové, připraveni k operaci, byli srbští zajatci individuálně vyvedeni z bezpečného domu,
zase v uvozovkách, zavražděni střelcem z UCK a jejich těla pak byla rychle dopravena na chirurgickou kliniku. Tači byl navzdory obviněním z obchodu s lidskými orgány hvězdou výroční konference Global Initiative při Clintonově nadaci v letech 2011, 12 a 13, kde pózoval pro fotografie s Billem Clintonem. Možná to byla odměna za lobistický kontrakt na $50,000, který Tačiho režim sepsal se společností Podesta Group. Jedním z jejichž manažerů byl John Podesta, budoucí manažer prezidentské kampaně Hillary Clintonové, o němž informoval Daily Caller. Clinton zůstává hrdinou v Kosovu, kde mu v hlavním městě Prištině vztyčili sochu. Guardian poznamenal, že socha ukazuje Clintona s levou rukou vztyčenou, typickým gestem vůdce zdravícího davy. Jeho pravá ruka drží dokumenty s vyrytým datem, kdy NATO zahájilo bombardování Srbska 24. března 1999. Mnohem přiléhavějším znázorněním by bylo stvárnit Clintona stojícího na hromadě těl žen, dětí a ostatních zabitých při americkém bombardování. Bill Clinton a jeho fanaticky probombardovací ministryně zahraničí Madeleine Albrightová tehdy navštívili Prištinu, kde s nimi zacházeli jako s rokovými hvězdami, když pózovali pro fotografie s Tačim. Clinton prohlásil: miluji tuto zemi a bude vždy jednou z největších poct mého života, že jsme se spolu s vámi postavili proti etnickým čistkám srbskými jednotkami a za svobodu. Tači ocenil Clintona a Albrightovou medailí za svobodu a mír celé oblasti, které nám přinesl. Albrightová se sama pasovala do role vizionářky varující před fašismem v Trumpově éře. Jediné ocenění, které si však Albrightová opravdu zaslouží, je řeznice Bělehradu. U nás pak krvavá bába, tady píše redakce, ale já to spíš znám jako krvavá madla. Clintonova válka proti Srbsku byla pandořinou skřínkou, kvůli níž svět stále trpí. Poté, co politici a většina médií líčila válku proti Srbsku jako morální vítězství, bylo pro Bushovu vládu mnohem snazší ospravedlnit válku proti Iráku, pro Obamovu vládu bombardovat Libii a pro Trumpovu vládu opakovaně bombardovat Sýrii. No tak toto se tak úplně srovnávat nedá, pokud se týká vlády Donalda Trumpa, tak to bylo bombardování spíš symbolické, ale jdeme dál. Všechny tyto intervence šířily chaos, který je trvalým prokletím pro ty, kteří by z toho měli mít prospěch. Clintonovo bombardování Srbska v roce 1999 bylo stejný podvod, jako když George W. Bush podvodem přiměl americký národ zaútočit na Irák. Skutečnost, že Clinton a další vrcholní představitelé Spojených států oslavovali Hašima Tačiho i poté, co na něj přibývala podezření z masových vražd, mučení a nelegálního obchodu s lidskými orgány, je dalším připomenutím prodejnosti americké politické elity. Budou Američané příště zase tak naivní, že washingtonští tvůrci politiky a jejich spojenci v médiích vymyslí další lživé záminky, aby přeměnili v peklo nějakou další nešťastnou cizí zemi? Tak dodejme, že právě o to se nyní velmi intenzivně snaží bažiny po celém světě a nevyňali z toho ani vlastní zemi, protože se potřebují udržet u moci, potřebují se zbavit Donalda Trumpa, dál totiž nevidí, nechápou globální řízení.
Podívejme se ještě na jeden článek, také z Nové republiky. Centrálu státní policie v Atlantě vyplenilo hnutí Na životech černých záleží. Paul Craig Roberts to napsal, ten článek. Starostka Atlanty už nedokáže černošskému násilí čelit, takže guvernér státu Georgia musel povolat národní gardu. Jestliže však tato dorazí neozbrojená a s rozkazem nestřílet, půjde o plané gesto. Idiotský postoj demokratických starostů a guvernérů vůči násilí vyprovokovanému po smrti George Floyda vypustil násilnického džina z lahve. A dostat jej zpět a pod kontrolu bude obtížné a pro demokraty ještě obtížnější. Střelba a její oběti v současné Atlantě nemají s policií co dočinění, jsou dílem černošské komunity. Poznámka RT, policie v Atlantě drasticky omezila jakoukoliv svou činnost poté, co dva její příslušníci spojení s usmrcením Brookse, to je černoch, který se je s pomocí taseru, což je zbraň vypalující náboje s paralyzujícím účinkem, snažil znehybnit, byli místním prokurátorem obžalováni z vraždy. Takže ve Spojených státech amerických to vře a ještě to asi nějakou dobu vřít bude, nicméně Donald Trump prozatím velmi zkušeně a chytře ty problémy, které vyprovokovaly, vracel zpátky původcům, takže jak v Seattlu, tak teď i v Atlantě si příslušníci nebo pomocníci či pohůnci bažin musí s tím povstáním poradit sami. Pokud si s tím neporadí, tak potom bude zasahovat s největší pravděpodobností armáda. Američanům samozřejmě držíme palce, aby se přeformátování, které bylo dlouho plánováno, tak aby se povedlo bez velkého krveprolití, ale prozatím to tam opravdu nevypadá vůbec dobře. Jinak ještě k tomu Billu Clintonovi a jeho nohsledům. Celá ta skupina samozřejmě patří k bažinám a myslím si, že už se nad nimi mračna stahují opravdu velice, velice černá a že past, co nevidět, zaklapne, nebo alespoň v to doufám. Z jedné strany Tači, který je zatčen a obviněn a který může začít mluvit, a z druhé strany to jde po linii zneužívání mladistvých, kde je pod zámkem v tuto chvíli zatím snad ještě živá Ghislaine Maxwellová. Tak doufejme, že už brzy dojde k nějakému průlomu, aby mohli být ti nejnebezpečnější lidé, nebo alespoň někteří z nich začištěni, protože dokud je to v tomto stavu, tak pořád mohou tito nelidé pomocí klak, které platí, působit ohromné škody až katastrofy. Bohužel klid není ani v Srbsku. Dnes vyšla zpráva na Sputniku s tímto titulkem. Srbové kvůli karanténním opatřením zaútočili na parlament. Obyvatelé srbského Bělehradu vzali útokem budovy parlamentu, čímž chtěli vyjádřit svoji nespokojenost s karanténními opatřeními, která kvůli koronaviru zavedla vláda. O útoku informuje agentura Reuters. Podle informací agentury se na hlavním náměstí Bělehradu spontánně sešlo několik tisíc lidí. Neveliké skupině se podařilo probít přes policejní kordon a vtrhnout do budovy parlamentu, následně však skupinu vytlačili policisté. Uvádí se také, že po příjezdu policejních posil byl proti protestujícím použit slzný plyn. Protestující po policistech házeli kameny, lahve
lahve a vejce. Protestující vystupovali proti novým omezením, které dříve avizoval srbský prezident Aleksandr Vučić. Prezident včera oznámil, že od středy začne platit zákaz shromažďování více než 5 lidí. To se týká jak vnitřních, tak venkovních prostor. Od pátečních 18 hodin do 5 hodin v pondělí ráno také bude platit zákaz vycházení. Podtitulek: Koronavirus v Srbsku. V 7milionovém Srbsku bylo dosud zaznamenáno přes 16 000 případů nákazy a 330 úmrtí. V úterý večer prezident Vučić uvedl, že v posledních dnech se situace výrazně zhoršuje. Za poslední den bylo odhaleno 299 nových případů a 13 úmrtí, což je nejvíce obětí za 24 hodin. Dnes je nejtěžší den od začátku epidemie. Máme 13 mrtvých. Momentálně je na ventilátorech více než 120 lidí. Situace v Bělehradě je alarmující. Je to vážné ve 4 dalších srbských městech, ale Bělehrad je v kritické situaci, uvedl včera večer Vučić. To rozhodně není dobrá zpráva, ať už proto, že druhá vlna koronaviru, jak všichni vidíme a víme, obchází okolo zlověstně. Těžko se dá předpokládat, co se bude dít dál. Já osobně si myslím, že koronavirus, pokud vůbec někdy ještě ta hrozba pomine, tak to bude tehdy, až se podaří dosáhnout cílů, které mělo globální zákulisí, když do akce koronavirus šlo. A ty cíle rozhodně ještě splněny nebyly, no ale protesty proti tomu také nejsou dobrým řešením, protože by se snadno mohlo Srbům stát, že koronavirus bude útočit stále agresivněji. Ta situace je opravdu nesmírně složitá a vlastně jediné dobré zprávy přicházejí z Ruska. Jak víte, vážení přátelé, tak včera byl zatčen poradce pana Rogozina, šéfa Roskosmosu, Ivan Safronov. Následně byl obviněn z vlasti zrady s tím, že vynáší tajné informace na to, a nakonec to došlo tak daleko, že je podezříván i ze spolupráce s českými rozvědkami. Ale dobrá zpráva z dneška je, že Vladimír Vladimirovič Putin zrušil schůzku s Rogozinem a totéž udělal i podpředseda vlády Jurij Borisov, a to znamená, že i nad Rogozinem se zřejmě stahují mračna, nebo minimálně je to pro něj varování a bude muset zodpovědět nějaké důležité otázky, co si vzpomenu, tak letmo z otázek a odpovědí Valerie Pjakina, tak myslím, doufám, že se nepletu, že říkal, že rozpočet na výstavbu kosmodromu Vastočný byl rozkraden dokonce dvakrát a mám takový dojem, že celou tu dobu byl právě v čele Roskosmosu pan Rogozin. Takže uvidíme, co se bude dít dál, nicméně tato kauza má přesah i k nám. A nepochybuji o tom, že pokud na těch obviněních ze špionáže ve prospěch České republiky, z čehož byl obviněn Ivan Safronov, něco je, takže už se nyní někteří lidé z pražské kavárny třesou strachy a ti ostatní minimálně vzteky, ale strachy už asi taky, protože si možná začínají konečně uvědomovat, že tučná léta skončila a že by se i mohlo ku podivu, světe div se, stát, že někteří z nich budou časem nuceni skládat účty. No a ještě jedna zpráva, která má takový humorný nádech, nicméně
mohla by mít význam, respektive to, o čem ta zpráva hovoří, by mohlo mít možná i význam pro změny v politické sféře. Skandál v europarlamentu. Zmizely počítače, tablety či kamery. Českému zástupci vzali i koloběžku. Kocour není doma, myši mají pré. Staré dobré rčení stále platí. I v Bruselu. Své o tom vědí europoslanci, kteří v době koronavirové pandemie nuceně opustili své židle a zasedali z domovů. Jaké překvapení, když se zatím jen někteří vrátili. V kancelářích totiž v době jejich nepřítomnosti řádili zloději. Pryč je několik počítačů, tabletů, fotoaparátů, kamer a elektrická koloběžka. Na té se po chodbách Evropského parlamentu proháněl český zástupce Tomáš Zdechovský. Situaci řeší belgická policie, podezření padá na úklidovou firmu, jež objekt dezinfikovala a měla všechny klíče. Zpočátku se hovořilo o asi 50 okradených, cifra však stále stoupá s tím, jak se do Bruselu postupně sjíždějí europoslanci a nacházejí či spíše nenacházejí své věci. V tomto týdnu se v Bruselu koná plenární zasedání, ne všichni poslanci ale dorazí. Nadále platí možnost online účasti. Rozsah krádeží ani jejich výše tak ještě nejsou konečné. Tak ty počítače by mohly třeba přinést nějaké zajímavé informace. Uvidíme, necháme se překvapit, jestli je to jenom v uvozovkách normální. Četla jsem o tom už dřív, že se tam dost ztrácejí věci, protože v tom parlamentu pracuje hodně lidí a jsou to lidé z různých firem, z různých oblastí. Tak se necháme překvapit, jestli to tentokrát bylo cílené a jestli se dozvíme nějaké zajímavé informace z těch počítačů, samozřejmě neoficiálně, třeba přes WikiLeaks nebo přes nějakou takovou podobnou platformu. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a předávám vysílání, jak jinak, tak jako vždycky, do studia Beta. Mějte se moc hezky.